Slovenské republiky Andreja Kisku. A pána primátora města Poprad Jozefa Švagerku. Vám vďačíme za to, že jsme tu. Vám vďačíme za to, že jste celý život tvrdopracovali. Celý život jste tvrdopracovali a vám vďačíme za to, že máme našu krajinu, že máme krásnou krajinu a za ten váš tvrdě odrobený celý život vám patrí naša obrovská vďaka. Já jsem velmi rád, chcem se poděkovat za pozvání, že jsem mohl přijít mezi vás. Patrí se na Vianoce donést taký maličký dárček nějaký, tak v rukách teda nemůžu, tak jsem si dovolil aspoň takovou maličkou pozornost, keď tu budete, abyste to mohli využívat, vím, keď jsme se tu vrátili, čo by vás tak mohlo najviac potěšit. Tak aspoň taký malý dáček pre vás všetkých. A ještě raz. Vincujem pohodu na scéně, na zdrovie, na to pozdě narodzenie. Zebešte, že dožili i druhého pozdějko narodzenia. Při scéně, při zdrovie, při dobrém pokoju, měj si k žeho a ve věkčích radošťov, jako ve přezory doteraz. Šťastného.